kapitánův deník, hvězdné datum 23.03. Kmotřičko, bystroučko, kmotřičko, kde pak seš, já tě všude hledám, kde jsi, ty zase někde šuká, já jsem na Polsku, promiň, kde se stazně nehledáš, tady seš. Hi, já jsem hledala a zaskočila mi myška, ale já jsem jí na tou druhou stranou a pak mi zaskočila ještě několikrát, to byla zábava. Ty jsi vypadáš spokojně, jako by si potkala našeho oblíbence medvěda Mlníka. Ha, Mlníka, toho jsem taky potkala a opět jsem se ho za zálepou prohlížela a ani jsem ho nestihla si prohlídnout celýho. Lištičko, bystroučko, ty mi dáváš dneska kapky, víš co, dneska to, ten příběh pěkně vykreslíme. Ano, etericky, jdeme to. Kurva, co to je? Co se to se mnou sakra děje? Vyprávěcí dědeček Péťa vítá z dalších příběhů moudrých a modrých kmoter Bystroušky a cvak Vytroušky Lišek Kmoter. Teď jsem tady zavadil šňůrou od mikrofonu o kamerku. Nerozhodil jsem si sandál, ne, nerozhodil, naštěstí. Můžeme pokračovat, přátelé, milí posluchači. Vítá nás vyprávěcí dědeček Péťa z dalšího vyprávění moudrých lišek, modré kmotry Vytroušky a moudré kmotry Bystroušky. Dneska nebudem dělat žádné shrnutí, protože bychom shrnovali celý náš 13-minutový časek. Péťa dědeček je si zároveň kulisákem, zvukařem, scenaristou i s komparzem. A i posluchačem. A v neposlední řadě vypravěčem. Tedy vítám nás v tomto krásném letním dni. A dnes nedám na to, co mi kdo poví. A budu nám, přátelé naslouchači, vyprávět o tom, jak se dařilo Goblinovi, Jožinovi poté, co byl zcela poražen, odsunut a zprvu s obavou, později s čím dál tím větší radostí, hledal si nové nořiště. Nebyla to první nora, v které skončil, ale nakonec se usadil a našel trochu klidu, kde se lízal ze svých ran. Mě taky trošku uslo v krku. A protože už nebyl v hledáčku dokonalých, nebyl v takovém vlivu z temné studánky, temného mága potujníka. Našel si noru, které měl klid a kde se lízal ze svých ran a přemýšlel o tom, co dál.
A že ho to napadlo. Že ho to napadlo. Třeba sousedka ho napadla, když tam dělal kravál. Sousedka, no to jméno je tady, to až po desátky večer. A Goblinovi Jožinovi docházelo, že se trápil z velké části sám, protože si to chování, to, co si vykládal jako popírání od jezevce Chlastíka, jeho družky, jezevčice, hejkalice, drámuši, protože měla ráda dramata, a jejich dcery, jeho bývalé choti, hejkalice, chlastěnky, tak, že si to bral příliš zbytečně osobně, začalo mu docházet. No to špulení, to by ti ještě mohlo dojít, jo, to ještě má čas. A dneska mám útlum, tak mě nerozhazuj, nebo už bych si nemusel zase složit jen tak snadno. Začalo mu docházet, že oni se k němu tak chovali, protože svým způsobem se tak chovali i sami k sobě. A došlo mu, že vývoj i bytostí v lese, i goblinů, skřítků, skřetíků, víl a jezevců a hejkalic, hejkalů, kanců a dobytků v lese, má jako vše rostoucí, má svůj vývoj. A začalo mu docházet, že i bytosti v lese mají něco jako ego. Ego, což je taková prvotní forma, z které se bytosti, tak jak to pochopil, línou. A nastane-li čas, tak to ego opouští. Vydávají se na cestu růstu. A pomalu se blíží. Sice když mají kořeny pevně v zemi, blíží se jednak k slunci a jednak k svému ryzímu já. A zároveň mu začalo docházet, že bytosti uvězněné a lapené lapené potemnělou studánku mága potujníka a jeho posluhů a patulízalů, jako třeba jezevčíka, piškota a kdo to ještě posluhoval, možná mu posluhoval skočák písk, to teď nevím. To nám to pak řekneš, tak. Jo, prio. To je novej druh hejkalice chlastěnky, skočák písk. Tak lapenci potemnělé studánky byli táhnuti zpět k egu, kdy to sice hodně jiskřilo a bylo jedno, že ty jiskry pochází, jsou to jiskry formy ega. Tudíž veškeré setrvávání u temné studánky bylo setrvávání a brždění ve vývoji, v růstu, který je pro les tak přirozený. A oni potřebovali něco pro to přirozený, jo. Potřebovali to nějak nahonit, tak se dotovali iluzemi, které jim tam servíroval potemnělý temný mák, vyškvírník, potujník. Děrček sice může mít pevné kořeny, ale i když je bez větří, to s ním může trošku klátit. Mlníku, kácení v jiném slova smyslu. Hele, tamhle ti utíká. Bukvík, špulík, honem. A tedy mu docházelo, že
očkovaní studánkáři, mordinacemi v růžové náhradě a z Hulic a podobných vicen. Takže vlastně se drželi a směřovali se, vzájemně se podporovali v egu. A protože ta forma ega měla dva póly, plus a mínus, tak potemnělí studánkáři si to plus nechávali pro sebe a veškeré jejich projevy už byly jenom v pohodě a dobré a skvělé a jiskrné. A naopak to mínus tlačili na své neoblíbence. A protože Jožin Goblin byl huba nevymáchaná, snadno se stával neoblíbence, tudíž nejedno mínus na něj mířilo. Mlníku, tvoje mínus tamhle, škulík. A tam je ten, jo. A to je pořádný mínus teda, no teda mě to nezajímá. Ale, a cít Jožinka. Ne, přijdeme si, že mimo práci, pouze mimo práci asi Jožinka. Ale, jo, počkej. Tedy Neožina Goblina se svalovalo nejedno mínus, zatímco studánkáři se těšili svému velkému plus, zářivému, třpitnému. A mohli se projevit, jak chtěli, mohli být sebe nadsvatější a jejich projevy sebehltavější a sebefastací a seberozumnější z hlediska studánky. Stejně měli pro sebe a pro své bližní oblíbené jedno velké plus. Tedy Goblin si odešel ze svými minusy a začalo mu toto docházet, že oni se uhnízdili ve své formě, formě svého ega. A jak tak si těšili svého plusu, snadno se očkoval potujníkem Lišquilu. A jelikož tady měli to své ego z plus a minus někam do prč, odmítali dále růst, tudíž kladli odpor svému růstu a popírali ho. Proto kladli odpor Jožinovi Goblinovi, protože nezapadal do jejich formy, jejich plusu. A měli pro něj akorát pár flusů. Tedy jsme to vysvětlili. A když toto Goblinovi, Jožinovi došlo, pochopil, třeba i tamten pán pochopil, že si to nemusí brát osobně, že oni ho negují a popírají a kladou mu odpor proto, že negují a popírají a kladou odpor svému růstu, to znamená i občasnému půstu. A kromě bůčku i občasnému kapůstu. A jak tak běžela z ulice, krom uzeného jim moc nejela brokolice. A Jožin Goblin jednou při procházce lesem spatřil svou dcerku Vílu Sněženku, jak vypráví s arcidivoženkou a spolu něco probírají. Zajásal, protože svou dcerku Ježenku dlouho neviděl a dokonce si všiml, že ve společnosti arcidivoženky z ní prosvítalo její energetické dvojče Víla Ježenka. Tedy 13. minuta, 13. vteřina, dneska přetahujeme, ale na to dceru, je to nevadí. Přistoupil blíž a slyšel, co si povídají. Zaslechl cosi o magickém žaludu medvěda mlníka
a jeho klíčové roli v celé této zatujněné, nedoškvířené... Zase mám zprávu, Čmeláku, co chceš? Jo, dobře, už končíme, dobře, jo, věřit to tam. Vyškvířené záhadě, tedy přátelé, dnešní díl, který byl plný, který byl plný poznání Jožina Goblina. Můžeme, ale to na to není slyšet, a to už nevadí. Můžeme dnes uzavřít, pa, tam byl mikrofon, proto si tam pa. A tady to možná bude taky trošku slyšet, tak tady taky pa. Tak s vámi naklikáte, nepolikáte, na poplikáte to vypoleská. Tak pre. Vrátím se k mikrofonu. Dneska jsem musel se pochlubit. Dneska jsem to vypnul na poprvé. Jdu tancovat. Lololo. Dívo, a třetí uženko, pojď sem. Počkej na mě, neutíkej mi. Jdem skutočit. Ještě nahrávám, pa.